Přešli jsme z pohádky na chvilku za vámi domů. Tak pojďme si společně zaspívat pár milých tónů. Tak kam jdeme, Peťo, kam jdeme? Sem, takhle a sem. Jo. Papa. Honem. Mama, přijadíštej. A mej. Ahoj. No jdeš podle plánu. Ahoj. To je na plánku. No a co tam je? Tu a židle. No tak musíš jít k tomu, ne? Ta modrá tečka ti značí, kde to je. Tam to najdeš vždycky, jo? To ne. Co jsi tam našel? Kočka! Na! Kaš. Jo? Co? Tak Peťo, kam máš jít? Na kouzačku. Jo, tady jdeme na kouzačku. A co jsi našel? Další pochod. Zase jo. Co? Teď jít po stromu. Lopatkou. Máme to! Našli to! Pojde zase do Tomáškovi. Stromu titiškama. No hele, teďka musíš najít strom. Teďka musíš najít strom a u stromu je lopata. Musíš najít. Teďkou kytičky. Nebo rajčátka. Tam máš jít. A tam učíme hlapa. Oh, nej. Další, jo. Pošem! Tomášku, další část. Co tam je? Jít po klapu! Na! A musíš hlga. Podržíš to? Tady Peťo, tady. Tady kopej, tady nakopej asi. Ukáž. Asi je to vyrané. Mami. Já to vidím tam. No tak si běž třeba pro malou lopaty. Je, hele, hele. A ručičkou. Tady, ještě. No, já už to leze. Jo. Jo. Vohni se tam ještě. Jo, ukáž. Teda. Teda. Tomáši! Teda, hoďte Tomáši peníze.